Krásný den, to je Sky a nejeví o mě žádný zájem, ačkoliv máme podobně upravené hřívy. Já teď mířím do Marinkotky v údolí. Předpokládám, že tam bude krásně. A pevně věřím, že na mě čeká Dáša Zabloudilová, aby nám řekla víc. Tak pojďte se mnou. Tak musím říct, že je to fakt roztomilost sama. Dášo, když za vámi přijede host, aby si to tady užil, co všechno vevnitř najde? Neříkejte mi, že jste tam dostali všechno, co potřebuje host. Rozmazlený. Snažili jsme se o to. V Marinkotce najdou krb, kde si můžou zatopit dřevem, protože Marinkotka je obyvatelná celoročně. Což je důležité říct. Přesně tak. Celorok, přátelé. Pak je tam voda, takže vlastně je to trošku zážitek, protože vlastně není to klasický vodovod, ale je to vlastně šlapací umyvadlo, kde si vlastně tu vodu našlapou. Takže je tam někde skrytý barel s vodou. Přesně tak. Vyspí se tam pohodlně 5 osob. Tolik. Je tam vlastně rozkládací lůžko, velká manželská postel a palanda pro děti. A když se ještě zastavíme u těch technických věcí, co toaleta? Toaleta je chemická, je uvnitř Marinkotky. A nějaká sprcha by tady nebyla? Sprcha je solární, ta je venku a je teda vlastně dostupná jenom v dobrým počasí, když je teplo. To znamená, když pojedete v zimě, tak žádná sprcha, jo? Připravte se na to. A všimla jsem si tam kuchyňky, taky všechno mini, ale je tam dvouplotínkový vařič. Je tam plynový vařič, vybavení, tam je úplně všechno. Od skleniček, různých hrnců, pánviček, najdete úplně všechno, opravdu. A ještě mi prozraďte, protože venku je takové krásné velikánské sezení až ležení, bych řekla. Smí se tady rozdělávat oheň? My jsme poměrně blízko lesa. Jsme a proto musíme dbát, aby se lesu nic nestalo a chránit přírodu, takže máme grill, v kterém se dá udělat ohýnek, ale ohniště tu nemáme. A můžeme tady pozorovat letadla, protože jsme kousek od pražského letiště. Přesně tak. Takže kdo miluje letadla, tak tady si vážně užije. Už jsme dneska viděli 3 v rámci natáčení. Ještě by mě zajímalo, všimla jsem si tam řádírny pro děti. Vy jste tam fakt instalovali obrovskou trampolínu. Přesně tak. Je tam trampolína, aby si děti užili. A ještě je tam nějaký domeček pro děti. Taky. A když sem přijedu, tak budu úplně omámená tím, že přímo před námi jsou koně. Když se dívám na ty koně, tak se musím zeptat, mám možnost tady zažít výšku na koních? Určitě. Výška je u nás samozřejmost. Není problém domluvit výšku jak pro dospělé, tak pro děti. Máme neziskovou organizaci, která spolupracuje s různými nadacemi. V podstatě pracujeme asi s 25 rodinami, kteří mají znevýhodněné děti s poruchou autistického spektra, ale nejen s tím. Ale jinak děláme kroužky pro děti, výšky, různý akce. Slyšela, že i příměstské tábory. Přesně tak, i příměstské tábory. Dětem se věnujeme opravdu hodně. Aktuálně máme 6 koní, plánujeme ještě 7. velkého koně. To by měl být plemeno Barok Pinto, ale jinak máme irské koby, kteří jsou právě vhodní přímo pro děti, takže se nám tady o ně starají třeba 3leté děti. Aktuálně máme i 2 hříbátka, 4měsíční Magic Bailey a Spirit. Ty mají děti opravdu v oblibě, takže to dohromady opravdu sedí. Já myslím, že kromě té romantiky na koních je to i romantika v té Marinkotce. Přesně tak. Pokud se vypravíte, přeju vám, abyste nezabloudili, protože tady vás bude čekat Dáša Zabloudilová. Díky moc.